Dobrý den, srdečně vás zdravím. Jsem Soňa Staňková, zakladatelka Empowerment Institutu, profesionální koučka, lektorka, facilitátorka a průvodkyně vnitřní krajinou. A chci vás tímto videem srdečně pozvat k Mezinárodnímu týdnu koučování, který se koná 16. až 22. května tohoto roku, kdy Mezinárodní federace koučování oslavuje coaching po celém světě a v každé zemi se koná spousta aktivit, které podporují koučování, osvětu o koučování a je to vlastně taková mezinárodní oslava. A protože já jsem členkou, hrdou členkou ICF, což je Mezinárodní federace koučování, tak se připojuji tento týden a připojila jsem se k tomuto týdnu i se svými studenty z výcviku koučování, s vybranými studenty. A připravili jsme pro vás několik aktivit, které budou tento týden provázet. Jsou to aktivity bezplatné, abyste v nich mohli ochutnat coaching, zažít koučování, ale zároveň zažít i esenci nás, Empowerment Coachů z Empowerment Institutu. Takže se na vás moc těším, připojte se k nám, užijte si každý den podcasty na různá témata, články, blogy, ale i koučovací zóny, do kterých se můžete připojit, vybrat si svého kouče a zažít coaching, empowerment coaching, přímo na vlastní kůži. Moc se na vás těším a mějte se krásně.